Dneska si uděláme takový model jezera nebo napajedla v Africe. Budeme potřebovat slis, který mám tady, jeskyni a samotného krokodýla. Takže vezmu si ten slis. Tak já vezmu tu jeskyňku a udělám tak a uvnitř dám krokodýla. Takže doufám, že se vám video ze slizem líbilo. Ahoj, to opět u dalšího videa. Dneska bych vám dala takový malý recept na mořskou krabičku. Má to tam skameněliny. Žasu to tady má. Všechno je přelepené, jak se patří. A potom je to ještě fixku pomalované. Budete potřebovat krabici, skameněliny, mušle, keramickou želvu, krepák a lepidlo. Takže vezmete si tu krabici a na to začnete rozprostřírat skameněliny. Pokud nemáte skamenělinu, tak to nahrajte mušlí. Začnete lepit, potom na to dáte želvičku a přelepíte z krabáku, uděláte ty řasy a přelepíte to. Doufám, že se vám to bude hodit a ahoj!